Já vám k tomu potom promítnu nějaké obrázky a můžeme se jít najíst. Pojďme na to. Slyšeli jste extrémní sportovec, extrémní výkony. Myslíte si, když se tak zamyslíte sami nad sebou, že těch 4 kilometry, necelé 4 kilometry plavání, 180 kilometrů na kole a běžecký maraton je pro vás zvládnutelná dávka? Kdo si na to tady z přítomných věří? Určitě vím, že někteří to mají i za sebou. Ne? Nikdo? Nevadí, ale určitě minimálně někde vzadu v hlavě vám to teďka bude chvilku strašit. Popravdě řečeno, teď za vás v podstatě hlasoval ten slon emocí a vůbec jste se nad tím racionálně nezamysleli, protože já vlastně v době, kdy jsem byl 10leté dítě, jsem rozhodně netušil, že jednou se vrhnu na sportování jako takové, natož na sportování extrémní a moje představa o budoucnosti byla, že strávím život pokud možno v sedě a budu se věnovat bádání. Neživil jsem se chovem akvarijních ryb, ale přivydělával jsem si chovem akvarijních ryb. Na balkoně jsem měl meteorologickou stanici a když jsem si chtěl přečíst knížku a zrovna jsem seděl, tak jsem počkal, až půjde některý z bráchů kolem a poprosil jsem ho, aby mi ji podal, anebo jsem si prostě nečetl. Naštěstí teda jsem měl natolik prozíravé rodiče, kteří taky z části v zájmu zachování celistvosti naší domácnosti nás postupně všechny tři uvrhnuli do veslařského klubu v Otrokovicích, kde jsme byli donuceni teda se podrobit pravidelnému pohybu a já jsem ke svému časem překvapení zjistil, že vlastně tělo ten pohyb tak trošku potřebuje, je mu prospěšný. Řekl bych, že paradoxně nejvíc se tomu bránil nejmladší bratr, který nastoupil do veslařského dílu asi až rok a půl po nás a hodně dupal, když jsme ho tam tlačili a ten nakonec vlastně vyhrál první titul mistra světa ve veslování pro samostatnou Českou republiku. Takže i ten jeho slon v hlavě, který mu emocionálně tvrdil, tam ty nepatříš, tam se ti dařit nebude, tak nakonec racionálně přemohl a byl celkem úspěšný. Začal jsem tedy veslovat a byla to taková první lekce, že ne všechno, co si myslím, musí být nutně pravda. A tak když jsem o něco později objevil v novinách článek, kde stálo, že samotný Emil Zátopek bude na sousední Machové startovat běh na 10 kilometrů, byla to pro mě taková motivace, že jsem se hned přihlásil, byť můj nejdelší běh tehdy obnášel nějaké 2 až 3 kilometry v rámci veslařského tréninku a ten závod jsem absolvoval opět ke svému překvapení až do cíle, sice jsem byl předposlední, myslím si, že ten poslední důchodce skolaboval těsně před cílem, takže ve výsledkové listině jsem tedy figuroval na místě posledním, ale opět jsem zjistil, že něco, co se mi zpočátku zdá nemožné, je v podstatě možné a jenom je potřeba se odhodlat a trošku zatím jít. Začal jsem tedy pravidelně veslovat, trošku víc běhat. Jednoho dne cestou na trénink jsem objevil v Otrokovicích plakátek, na kterém jsem viděl plavce, cyklistu, běžce. Hned mě to zaujalo, říkám 3 závody v jeden den, to bude krása. Jel jsem zjistit, co to obnáší a když jsem se dozvěděl, že vlastně je to spojení těchto 3 sportů dohromady, nadchl jsem se znovu, jako vždy, když jsem objevil něco zdánlivě nemožného a hned jsem se na ten závod přihlásil. Samozřejmě, že můj plavecký styl samouka, když jsem plaval něco jako kraus s prsovýma nohama, neznamenal hnedka průnik na čelo, ale přesto se mi ten sport zalíbil a čas od času jsem si s tím zpestřil své veslařské úplnění. No a když potom i za mého přispění potom se nám podařilo v 89. roce konečně uspořádat sametovou revoluci, objevily se další netušené možnosti a to podívat se na západ. Samozřejmě to, co do té doby, do 16 let mého věku vypadalo jako nemožné, bylo najednou realitou a tak jsem využil hned první, tuším to byly velikonoční prázdniny a během 4 dnů jsem to autostopem obrátil do Paříže na Eiffelovu věž, abych se podíval, jak to na tom západě vypadá. A co se mi zdálo ještě v Paříži nemožné, že stihnu úterní vyučování, se stalo skutečností a z Břeclavi jsem dorazil ranním vlakem se spolužáky z Napa jedel až do třídy. Hned v létě jsme potom zorganizovali s dalšími 3 veslaři výlet do Benátek, abychom si prohlídli, jak vlastně vypadá ta velká slaná voda. Opět nám nikdo nevěřil, že dojedeme dál než do Břeclavi.
Pravda, do té doby jsem na kole jezdil 5 kilometrů z Tlumačova do Otrokovic na trénink a 5 zpátky. Při triatlonu jsem zvládl i 20. Tento výlet obnášel zhruba 150 km denně, ale vůle opět zvítězila, brašny nacpané lunchmeatem také a dobili jsme i Benátky. Jen na náměstí San Marcos jsme se bohužel s těma asi 35-kilovýma kolama nedostali, protože těch mostů tam bylo příliš a na lodi jsme neměli, takže tam jsme se vypravili potom po dvojcích. Začal jsem studovat v Brně ekonomickou vysokou školu a měl jsem to štěstí, že jsem se dostal do kruhu, kde výuka probíhala v angličtině vlastně přímo od amerických učitelů a dostal jsem se vlastně na další rozcestí ve svém životě, kdy jsem dostal nabídku od svého amerického učitele stát se společně s ním a jedním dalším společníkem, zakladatelem vlastně velké makléřské firmy, která tehdy rozjížděla kuponovou privatizaci. Znělo to velmi lákavě, byla to prakticky jistá cesta k milionům a ptal jsem se ho, co by to obnášelo. Řekl, školu tě necháme dostudovat, ale jinak je to 24/7 podnikání, burza, cestování mezi Prahou a Brnem. V tu chvíli už jsem chodil se svou nastávající manželkou, v tu chvíli už jsem začínal s triatlonem. Představil jsem si zbytek života strávit v kravatě a v botech od rána do večera v práci a ve stresu. Ty peníze mi za to rozhodně nestály. Učinil jsem rozhodnutí, že zůstanu chudým studentem, který bude jezdit po triatlonech se svojí nastávající a do dneška toho rozhodnutí nelituji. Mohli tam pravdu parkovat jiné auta, v tu dobu už u nás jezdila, ale zůstali jsme u naší Škodovečky a dál jsme fungovali. Už během studií se mi podařilo dostat se v krátkém triatlonu na reprezentační úroveň a podepsat první profesionální smlouvu s brněnským kepák týmem a budoucnost vypadala skvěle. Vypadala tak skvěle, že jsem se dokonce odhodlal oženit se a úplně čirou náhodou jsme na svatební cestu odjeli na Havaj, úplně čirou náhodou na Big Island do Kony a úplně tou největší náhodou v době konání Ironmana. A pamatuju si na památnou větu, kterou jsem tehdy pronesl leže ve Vířivce se svou již ženou. Když jsem viděl ty sportovce, ty Ironmany přicházející, respektive belhající se zpátky do hotelu s finisherskou medailí kolem krku, tak jsem se na ně tak podíval a říkám, vidíš, tohleto já nikdy dělat nebudu. Připadalo mi to taky nezvládnutelné, protože ten objem vlastně sám o sobě plus ty podmínky Havajského ostrova, i když jsem se v tu chvíli vlastně už živil krátkým triatlonem, to bylo něco, co jsem si vůbec nedovedl představit. Samozřejmě, že to zapustilo dalšího červíka do mé hlavy a tak se stalo, že za 2 roky jsem byl na Havaji zpátky, tentokrát už jako závodník na startovní čáře a od té doby se mi podařilo 15krát v řadě úspěšně zmeškat naše výročí svatby. Ale tady bych právě zaapeloval na vás, že tak, jak jsem se nakonec na tu Havaj dostal i já, dítě, které sedí v židli a je líné si vstát a podat knížku, mimochodem tato vlastnost mi zůstala vlastní až do dnešních dnů a nejvíce těším do letadla, že si tam budu sedět a letušky mi budou všechno nosit, proto si tady dneska připadám jako doma, tak vězte, že ten Ironman anebo cokoliv jiného si za to dosadíte ve svých představách a ve svých tužbách do budoucnosti, není věc absolutně nezvládnutelná, právě naopak. Představte si 4 kilometry pěšky, asi zvládnete všichni. Možná někteří to uběhnete. 42 kilometrů na kole, po cyklostezce do Kroměříže a zpátky, nedělní výlet, pohodička. 180 kilometrů v autě na dálnici za 1,5 hodiny, ne? I s dodržováním rychlosti. No a teď už jde jenom o to si to posunout o jednu příčku, že? Tak místo běhání skočíte do bazénu, těch 42 nepojedete na kole, ale proběhnete se, v závěru můžete klidně jít, těch 17 hodin limitu vám to povolí. No a auto necháte doma a pojedete na kole, vždyť to je dneska trend. Takže věřte, že po to, co já osobně vidím na Ironmanu jako to nejkrásnější, je to, že jakkoliv se ta výzva zdá nezvládnutelná, tak po, řekněme, roce a půl pečlivé přípravy to zvládne každý zdravý člověk mezi 18 a nějakými 60 lety věku. A zažil jsem takových případů hodně. Takže nezoufejte, nějaká ta výzva, která se vám v tuto chvíli zdá jako nemožná,
Emocionálně samozřejmě. Je racionálně vzato úplně v pohodě. No a další výzva se přede mě postavila vlastně už před tím prvním havajským startem a to bylo narození syna Filipa. A to přesně v okamžiku, kdy jsem se rozhodl, že přejdu z krátkého triatlonu na ten dlouhý a podle všech ale podle všech, i když ono to hodně souvisí, podle všech dosavadních teorií teda je potřeba zvýšit objem tréninku zhruba na dvojnásobek, jsem se chtěl věnovat svému synovi. Je pravda, že triatlon mě strašně moc baví, triatlon nás všechny živí, ale rozhodně to není můj život. Můj život je moje rodina a já jsem nechtěl zmeškat ani trošku, ani chvilku vlastně z vyrůstání mého syna a stál jsem před tím, jestli se teda vrátit ke krátkému triatlonu, anebo jestli začít jezdit na ta dlouhá soustředění zimní a začít jezdit 8-9 hodinové tréninky na kole a běhat 3hodinové běhy a být ve špičce v dlouhém triatlonu. Taková ta typicky česká vyčuranost mi nakonec pomohla najít řešení a tím se stalo ježdění dlouhých závodů o víkendech s tím, že vlastně opět běžně uznávaná teorie je, že pokud máte o víkendu Ironman, půl Ironman, maraton, měli byste minimálně 3 dny pečlivě odpočívat, respektive pečlivě vylaďovat a další 3 dny po závodě zase odpočívat. Takže se mi podařilo vymyslet model, kdy 3 dny ladím, 1 den závodím a 3 dny odpočívám. Pokud se podaří zorganizovat nějaký dlouhý závod každý víkend, dostávám se do přesného opaku tréninkového programu většiny svých soupeřů, kteří 6 dní tvrdě dřou od rána do večera a 1 den odpočívají. Já 6 dní poctivě odpočívám a o víkendu se poctivě zničím. Tento model jsem ještě samozřejmě prohloubil v okamžiku, kdy se narodila i moje druhá dcera. Pokud to jde, brávám si rodinu sebou na závody, většinou je to baví, když se potkáme po závodě teda. A užíváme si každou chvilku, každý moment. V létě se mnou cestují po závodech častěji, v zimě závodím zhruba 1 za měsíc, abych byl vždycky ty 3-4 týdny mezi tím doma. Na soustředění už dlouhá léta nejezdím, přesně od té chvíle, kdy začal Filip chodit do školy, protože do té doby na ně jezdili se mnou a zjišťuji, že se dá připravit i v domácnosti. O tom, jak moc funguje psychika, vypovídá nejlíp asi fakt, že jak v roce, kdy se narodil Filip, tak v roce, kdy se narodila Věruška, jsem toho času na trénink měl opravdu nejméně. A přesto se mi v roce, kdy se narodil Filip, podařil zajet osobní rekord snad měsíc po jeho narození, kdy jsem nebyl vůbec vyspaný a kdy jsem měsíc pořádně nic nedělal. Zajel jsem nejlepší čas na mistrovství Evropy v Holandsku. A stejně tak v roce, kdy se narodila Věruška, se mi podařilo podruhé vyhrát celkové pořadí světového poháru v dlouhém triatlonu. Opět to byl rok, kdy toho tréninku bylo výrazně méně než kdykoliv předtím. S tím, jak jsem začal závodit i v zimě v tropických oblastech, protože bohužel u nás až do této chvíle teda nikdo v tuto roční dobu Ironmany nepořádal, začal jsem se víc a víc připravovat na teplo. Cyklistické tréninky jsem situoval do svého sklepení. Ušetřilo mi to čas, protože když jsem měl 90 minut na cyklistiku, tak jsem jich 88 mohl odšlapat, zatímco pokud bych stále ještě jezdil ven, tak bych se musel nejdřív hodně obléct, vyjít ven, potom čistit kolo od podzimních plískanic. A tak jsem stejně jako na tom kole začal i běhat více vevnitř, na běhátku, na ochoze házenkářské haly, případně akvajogovat v bazénu po plavání a otužilost z dob studentských, kdy jsem do Brna ze Zlína jezdil do školy na kole, byla ta tam. Myslím si, že to byla pravá chvíle pro další výzvu a tou byla možnost zúčastnit se maratonu a 100kilometrového závodu na Antarktidě. A tak jsem své zhýčkané tělo začal zase otužovat. Chvilku trvalo, než jsem našel mrazírny, kde mě pustili na běžecké tréninky mezi kartony zmrzlin a mraženého krutího masa. Ale podařilo se, pustili mě tam, začal jsem se aklimatizovat průdušky. Bohužel teda poslední závod před Antarktidou byl zrovna Ironman na Havaji, takže tělo potřebovalo prudkou změnu. Chodil jsem do zlínského polária na 5-6 minut do minus 170 stupňů. Samozřejmě, aby to nebylo úplně jednoduché, tak 3 týdny před samotným maratonem na Antarktidě jsem si zlomil ruku a
jelikož jsem mi měl sádru sundavat přesně den po závodě, musel jsem ji ustřihnout o 3 dny dřív, těsně před odletem na závod, aby se trošku rozhýbala. Nic z tohoto samozřejmě mě ani emotivně, ani racionálně nezastavilo a tak jsem vyrazil na trať, kde se mi podařilo po souboji s jedním urputným Australanem zvítězit a užít si tento krásný moment až do cíle. Věřte mi, že v průběhu toho, zejména toho 100-kilometrového závodu, jsem si vzpomněl na spoustu věcí a těch emocionálních slonů mě sráželo k zemi opravdu hodně. Nicméně jsem nepodlehl žádné mentální zkratce a došlapal jsem až do cíle, přičemž jsem si zhruba na 70. kilometru vzpomněl na to, jak jsem kdysi nevěřil tomu, že uběhnu kilometr a to mě úspěšně doneslo až do cíle. Takže když potom přišla další možnost zúčastnit se na pozvání pořadatele také maratonu na severním pólu, o kterém se říkalo, že ještě výrazně tvrdší, opět jsem ani chvilku neváhal a vyrazil jsem za polárními medvědy. Žádného medvěda jsme bohužel neviděli, ale možná bychom byli radši, možná buďme rádi, že to tak nedopadlo. Největší zážitek se severního pólu, dlouho jsem o tom přemýšlel, byl jsem na to často tázán, ale mám v tom úplně jasno. Největším zážitkem pro mě, který si budu vždy nejdýl pamatovat, bylo nadšení mé 3leté dcery z toho, když mi mohla sloupat kůži na kompletním obličeji. Strašně jí to bavilo. A teď vlastně přede mnou vyvstávají další výzvy v podobě, řekl jsem si, co dál. Letos se podařilo zorganizovat, respektive snad podaří zorganizovat krásný závod, jmenuje se Winterman, startuje už zítra v 5 hodin ráno v Děčíně v Labi. Poplaveme 8 km po proudu, to aby nám ten proud to plavání neskrátil. Budeme pokračovat 180 km na kole s převýšením 4,5 km a nakonec si zaběhneme krásný maraton s cílem na Ještědu. Takže moc rád se těším na další výzvu, kde využiji doposud nabitou otužilost a pokud se zamyslím nad tím, co do budoucna, póly mi došly, máme jenom 2, napadl mě rovník, celkem logická úvaha. A tak jsem se rozhodl, že bych příští rok pro změnu vyzkoušel 250-kilometrový přeběh Sahary. Bohužel ten závod je v dubnu, takže budu mít opět v zádech zimu. Nicméně racionálně vzato by to neměl být problém a určitě přijdu na nějaký způsob, jak to v zimě očurat. Takže tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost a chtěl bych na vás apelovat, abyste se zamysleli nad svými vlastními emocionálními bludy a představili si, co všechno jste si doposud nedovedli představit a jděte do toho. Děkuji.